Badmintonový hráč, devítinásobný mistr České republiky z let 2007 až 2016, založil nadační fond a v rámci projektu STK pro chlapy se snaží změnit myšlení a chování mužů. Tvrdí, až se chlapy začnou starat o své zdraví jako o auta, budeme mít vyhráno. Jeho manželkou je biatlonistka Gabriela Koukalová, kterou si vzala 13. května 2016. Naším dnešním hostem je Petr Koukal. Dobrý den. Dobrý den. Petře, ještě bych mohl říct na začátek, že jsi v roce 2012 byl vlajkonošem české výpravy na olympiádě v Londýně. A není to zas tak dlouho, co jsi vydal aktuálně knihu Petr Koukal sem. Máme ji tady. Ano. Je to tak. Samá pravda zatím. Je o ní velký zájem? Je o ní relativně velký zájem, větší, než jsme očekávali. Já jsem původně chtěl vytisknout, hodně kusů, že to budu mít na důchod a budu to dávat vnoučatům a až v hospodě kamarádům, až budeme prostě starý. A v knihkupectví a všichni mě varovali, ať vytisknu maximálně 2000, že se dneska knihy už prostě neprodávají. A já, když jsem šel do tiskárny, zjistil jsem, kolik stojí vytisknout 2000 a kolik stojí třeba 10 000, tak ten rozdíl je obrovský. Já jsem si říkal, no tak vytiskneme 10, bude to levnější a v nejhorším to bude někde na skladu a až na stáří prostě s tím budu machrovat v hospodě. My jsme těch 10 000 prodali za 11 měsíců. A teď máme dalších 10 000 už jako dotisk a ty se taky prodávají velmi rychle, takže z toho mám obrovskou radost, vůbec jsem to nečekal. Údajně 20 000 je podle Českého statistického úřadu bráno jako bestseller a přes tuhle hranici se dostane jenom několik knížek za rok. Jo. Takže z toho mám obrovskou radost, vůbec jsem to netušil a vy to víte sám, protože vaše maminka má taky jednu takovouhle knihu. Gratulace. Ano, a tímhle jí zdravíme. Ano, přesně tak, gratulace obrovská. Maminka je nadšená z té knížky mimochodem. To mě těší. A já jsem si s ním volal a to, co k tomu ještě řekla, to probereme za chviličku. Já se chci ještě dostat k tomu, jestli ta knížka je opravdu takový upřímný pohled do života profesionálního sportovce, nebo o čem je? Je především upřímná. Já jsem si dával velký pozor na to, když jsme ji tvořili, aby tam nebyly žádné polopravdy nebo nedej bože lži, protože jsem se bál toho, že mě s tím někdo někdy bude konfrontovat a tím, že to je kniha a opravdu má nějakou jako životnost, tak nejhorší, a to mě bohužel naučil vlastní život, o tom tam taky píšu, nejhorší je někde jako zalhat a pak si pamatovat, komu jsem to řekl a jak. A to vlastně v té knížce nejde, protože těch informací je tam tolik a mě to překvapuje do dneška, kolik jsem tam toho na sebe jako nabonzoval, protože často třeba mě někdo úplně cizí se seznámíme a on říká, já jsem jo, a to je hrozně hezký, jak jste požádal tu vaší ženu o ruku. A já, jak to jako víte, teď se vůbec neznáme. A on říká, teď jste to psal v té knize. Takže často mě překvapí, kolik tam toho upřímného vlastně je, ale myslím si, že možná i to právě stojí za tím, že se dobře prodává, ale to není tak důležitý, spíš to, že se dobře čte a že lidi si o ní třeba řeknou. A často nejvíc vlastně lidí se vrací s tím, že si ji přečtou a chtějí koupit ještě jako dárek třeba někomu jinému, protože to není vůbec především o sportu. Je to o tom příběhu celým, který má spoustu vrcholů i takových dolinek, který mě ten život přinesl. Nejenom ty zdravotní problémy, které jsem absolvoval před 7-8 rokama, ale i spoustu vtipných příběhů, který přináší ten sportovní život ve sportu, který není úplně populární. Badminton je populární, všichni ho znají, jak ho hráli na pláži nebo někde na chatě přes vrata, ale já, když jsem s tím badmintonem začínal jako malý kluk, tak ho nikdo neznal, nikdo nevěděl, že to je olympijský sport. Ve škole si ze mě dělali srandu, že to ani není sport. Takže myslím, že v každé části knihy se najde čtenář, možná ve svém vlastním životě, ve svém vlastním příběhu, kdy třeba taky dělá nějakou práci, která není doceňovaná nebo není ještě úplně populární. Tak myslím si, že každý si tam najde to svoje. Přesně tak. Já tady mám dokonce pár názorů čtenářů na tu knížku. Knihu jsem přečetl během dne v nemocnici. Neskutečně čtivě napsané, s velmi lidským přístupem, ohromná vůle jít si za svým snem i přes překážky v podobě nemoci. Každý chlap si při čtení této knihy musí sáhnout do rozkroku, ohromný obdiv, smekám. Ano. Tak to se mi líbilo, pak další, tak po velmi dlouhé době jsem knihu zkousnul během víkendu a to bych teda musel hodně dlouho přemýšlet, kdy se mi tohle to povedlo naposledy. Na knihu jsem se těšil a četla se velmi svěžně, jen těžko se mi odtrhával od stránek, spousty pozoruhodných informací, pocitů, názorů. Všem sportovním nadšencům vřele doporučuji. A tak dále, a tak dále. My jsme říkali, že i moje maminka to četla. Já jsem s ní telefonoval, řekla mi, že je naprosto úžasná. Ale pozor, prý jsi byl dost na holky, než jsi našel Gabču. Ano, jak to bylo? Ano, jak to bylo? No, tak, jak je to tam napsaný. Kdo se to chce dozvědět, musí si koupit. Ani tam jsem s tou pravdou, i když často krutou, příliš nešetřil a nejsem na některé věci pyšnej, ale je to součást mýho života, která v té knížce prostě je popsaná. Píše se o tom, že je to příběh plný dřiny, emocí, naděje i svatby s nejlepší českou biatlonistkou, kterou od vztahu s tebou mnozí zrazovali. Proč? Ano.
Protože měli pocit, že jí třeba chci nějak zneužít v tom nejlepším slova smyslu samozřejmě, nebo že si chci ukousnout možná trochu z její slávy, nebo že mám s ní nějaký jiný než čestný úmysly. Tak trochu ty obavy musím asi byly přirozený, já bych možná to bral stejně, kdyby mojí svěřenkyni nebo mojí závodnici, která má skvěle rozjetou kariéru a najednou se zamiluje a třeba se stalo, že najednou místo tréninku trávila čas se mnou, což samozřejmě nebylo v pořádku. Takže chápu i tu pohled té druhé strany, ale myslím, že dneska už naštěstí všechny ty váleční sekiry jsou zakopány, protože se ukázalo, že nakonec to všechno dopadlo dobře. I přes vztah se mnou nakonec nějaké výsledky udělala celkem pěkné a tak věřím, že to všechno už je pryč a teď je to všechno naštěstí už úplně jiný. Jak se k tomu v začátku vlastně stavili manažeři Hamza a Rybář? O tom se konec konců taky píše v té knížce? Taky. Ne příliš pozitivně, ale zároveň já vždycky jsem se snažil brát to sportovně a hledat si trošku vlastně ten jejich úhel pohledu a dnes, když se o tom bavíme už dneska u piva otevřeně s nima, tak musím říct, že ho naprosto chápu. A nebylo to jednoduchý ani pro nás, ani pro ně. Paradoxně právě to, jak často jsme to s nimi měli jako těžký, tak si myslím, že právě to nás často dávalo právě dohromady a spojovalo a tak trošku posilovalo ten náš vztah. Jsi 9násobný mistr republiky v badmintonu, to jsem vlastně řekl v úvodu. Máš za sebou spoustu náročných zápasů, ten nejtěžší byl asi, když jsi bojoval s rakovinou varlat. Kolik vůle potřebuje člověk k tomu, aby něco takového ustál? Já se tady s tou otázkou často setkávám a nerad nevím, jak na to odpovídat, protože mám pocit, že ať to člověk řekne jakkoliv, tak buď to zní jako kliše, anebo že se nějak jako adoruje. Tak je to tím, že jsi třeba sportovec, že máš myslím tu vůli si, že sportovce? Mi velmi výrazně pomohlo to, že jsem byl vrcholový sportovec. Ať už fyzicky, že to tělo se dokázalo s tou léčbou, chemoterapií a těma dalšíma věcma, které kolem toho jsou a nejsou příjemný a tomu tělu nejsou samozřejmě příliš dobrý a to tělo s tím bojuje, tak to tělo vrcholového sportovce, který je zvyklý každý den trénovat a jezdit po světě a překonávat každý den překážky, tak se s tím srovná trochu líp, ale ještě víc si myslím, že hraje roli ta psychika sportovce, která je trénovaná opravdu každý den od útlého dětství a každý ten zápas prohraný a každý ten nevydařený trénink a z toho člověk se vždycky musel znova zvednout a znova makat dál, takže to všechno vlastně se mu potom promítne do toho léčení, kde mu to dokáže pomoci. A já jsem přesvědčen a často přednáším třeba ve školách a ta přednáška se jmenuje Sport mi zachránil život, že opravdu jsem se vyléčil úspěšně a tak rychle především díky tomu, co mi dal právě život kolem sportu. Klobouk dolů. Po vyléčení ty si založil vlastně nadační fond Petra Koukala v rámci projektu STK pro chlapy. Tam se snažíš tak nějak bořit mužská tabu, ano, přesně, i tričko máš na sobě. O čem je celý ten projekt a kde se s ním vlastně můžeme potkat? Já jsem totiž zjistil už v nemocnici, když jsem, nejdřív mi řekl pan doktor, mi říká, pane Koukala, máte rakovinu varlat a ještě dneska vás bude muset operovat. To mě vůbec nenapadlo, že když mě bylo 24 let, žil jsem zdravě, nekouřil, nepil, neměli jsme nikdy nic takového v rodině. Tak jak je možný, že já jako mladý, silný chlap, sportovec, vrcholový, můžu mít takovouhle nemoc? Myslel jsem, že to je omyl. V zápětí jsem zjistil, že to bohužel omyl není a taky jsem zjistil, že se tím potýká relativně velká část populace mužský, nejenom s problémy varlat nebo onkologických nádorů, varlat nebo urologických, ale celkově, že to chlapský zdraví je vlastně hrozný tabu ve společnosti. Jsme takový ty hrdinové, který si myslí, že nám nic nemůže být. Ta společnost tomu hodně pomáhá. Tak jsem založil nadační fond, pojmenovali jsme ho STK pro chlapy, ten hlavní projekt, který se snažíme dostat do světa. A STK pro chlapy, protože chceme, aby se chlapy o svoje zdraví starali tak jako o svoje auta a jednou za dva roky si zašli na preventivní prohlídku, která jim někdy může třeba dokonce i zachránit život, tak jako zachránila mě. Máme k tomu takový vtipný manuál, říkáme tomu manuál pro údržbu chlapa. Mm-hmm. Je to taková servisní knížka, když si koupíte nový auto, dostanete servisní knížku, tak my se snažíme dostat do světa, už jich několik set tisíc kusů jsme vytiskli a různě distribuujeme na různých akcích a právě během přednášek nebo na našem webu stkprochlapy.cz a máme zkušenost, že i tady ten malej prostě bloček dokázal už zachránit několik lidských životů. Mm. Po tom všem, co jsi prožil, jaký je tvůj recept na dobrou náladu?
Máš vůbec nějaký? Mám. Hlavně se z toho nezbláznit, z toho všeho. Já nevím, kolik se to bude vysílat, tak to nemůžu říct naplno. Ale myslím si, že je důležitý vidět ty problémy, které v tu chvíli vnímáme třeba často problémy, tak se na ně podívat trošku zpovzdálí. A mě teda dneska pomáhá vždycky, když projedu kolem toho Karláku, kolem té onkologické nemocnice, kde jsem se léčil. A v tu chvíli většina problémů při těch jenom krátkých vzpomínkách na to období se zdá zase malých a řeší se potom daleko líp. Takže doporučuji trochu větší nadhled nad situacemi, kdy si myslíme, že je to příliš těžký pro zvládnutí, tak když od nich odstoupíme, tak myslím, že často to není už potom tak horký. Říká Petr Koukal. Moc děkujeme za návštěvu, Petře, a se ti daří opravdu ve všem, na co sáhneš. Ty jsi, musím říct, úžasný člověk z mého potkání, podle mě opravdu pokorný, takže já ti přeji, aby si takových lidí měl okolo sebe čím dál tím víc, a nejenom ty, ale my všichni, a hlavně protože ty přednášíš, motivuješ, že jo? Teďkom asi aktuálně taky jezdíš po školách a tak dál. Ano. Tak ať prosím namotivuješ co nejvíce jako lidí. Moc krát děkuju taky za příležitost namotivovat i tady. Díky moc. Petr Koukal, děkujeme, a my se budeme těšit zase příště u pořadu Host dne na televizi Praha. Na viděnou.